Ahoj Zlatíčko, ahoj Kateřinko. dnes si přečteme pohádku Štemberg. Byl jeden rybář, ten měl mnoho dětí a byl tu ze chudý. Jednou z rána vyšel si na lov. Dlouho již seděl s udicí v ruce a ještě ani rybičky neulovil. Tu vidí na jednou z blízkého rákosí velikánského ptáka letět a v povětří se vznášet. Honem zatočí loďkou do rákosí, mysle, že tam hnízdo najde. Když tam sem tam hledá, slyší nad sebou volat. Najdeš, ale nekas. S podívením obrátí se po hlasu a vidí ptáka, který křídly třepá a dále letí. Hledá tedy dále, až najde hnízdo plné velikých vajec. Bez průtahu vezme jedno po druhém a položí do loďky. Bylo jich devět. Rád by byl také ještě několik ryb ulovil, ale vejce zaujímala skoro celou loďku, takže v ní sotva státí mohl. Obrátil se tedy domů. Děti jeho stály na břehu. Když loďku zahlídli, křičeli na mámu, že veze tatíček večeři. Jak se však děti i s mámou podivili, když tatík ke břehu přirazil a místo ryb vejce z loďky vyndaval. I pro pána boha, kde pak si ta vejce ulovil tatíku, ptala se rybářka muže. Tu jí rybář povídal o příhodě s velikánským ptákem. Z večeře nebylo nic a vejce se uložila za kamna na pec. Druhý den si rybář přivstal, a vyjel na lov, aby vynahradil, co den předtím zameškal. Když přijde na místo, vidí toho samého ptáka z rákosí vylítnout a volat. Najdeš, ale nekas. I zajede do rákosí a najde v témž hnízdě opět devět vajec. Naloží je na loďku a jede domů. Rybášku to již mrzelo, že muž místo lovení ptačí hnízda vybírá. Ve zlosti vzala vejce a každým zakamna notně práskla, ačkoliv ji rybář nařídil, aby s nimi zvolna zacházela. Ale ku podivu, vejcím se ani dost málo nestalo. Třetí den jel rybář zase na lov a nevěda ani jak, odstnul se opět u rákosí. Tu vylítne týž pták a volá. Najdeš ale nekas a budeš šťastný. Jde k známému již místu a najde zase devět vajec. Vezme i ta a jede domů. Po cestě si myslí, co se z nich asi vylíhne. Tuho ale žena divně přivítala. Kdyby je nebyl sám na pec zanesl, byla by je zlostí o zem roztloukla. Co měl dělat, aby ji opět udobřil? Den na to vyjel si ještě jednou a vrátiv se za několik hodin, přivezl plnou loďku ryb. Tu se na domácím nebi vyjasnilo, jako když slunce vzejde. První čas chodili se přes tu chvíli na vejce dívat. Brzo ale na ně zapomněli, jako by jich v setnici ani nebylo. Jednoho dne seděl rybář a opravoval sítě. Rybářka chodila po domácí práci a děti si venku hrály. Tu něco za kamny praskne, jako by vystřelil. A než rybář vyskočil, aby se podíval, co se kde stalo, zhupnul se z pece rostomilý klučina. S úžasem hledí rybář na hosta, který, jak se mu aspoň zdálo, vůči hledně před ním rostl. Tuto praskne po druhé, po třetí, po čtvrté a tak sedma dvacetkrát po sobě. Po každém bouchnutí skočí z pece kluk jako buk. Rybář spínal ruce nad hlavou, když tu chasu okolo sebe poskakovat a jako hřiby růsti viděl. To je to zpropadené štěstí, co mě ten tak přislíbil, zabědoval ubohý tatík. Měl jsem to vědět, co v těch vejcích vězí. Oč, že bych je byl všech do vody házel. To bys nebyl moudře udělal, tatíčku? Ozval se jeden z nejčipernějších. My ti přece štěstí přinesem. Jdi do města, dej se u krále ohlásit a řekni mu, že přijdeme k němu, aby nám jen poslal šat a jídla dost a potom nějakou práci uchystal. A když to pěkně vyřídím, dá mě král ze dveří vyhodit. O to se nestarej, jdi jenom a vyřiď to, co jsem řekl. Rybář se oblékl a šel. Venku stála rybářka s dětmi celá ustrašená. Bouchání a praskání ve světnici nedalo jí tam vejíti. Když jí muž vypravoval o božím nadělení, začala sice trochu hubovat, ale šla se přece na ty nezvané syny podívat. Rybář se bral k městu. Když přišel do zámku, Dal se u krále ohlásit a byl hned předpuštěn. Co žádáš? Ptal se král. Milostivý králi, mám sedma dvacet synů, ti mě k vám posílají, abyste jim dal šaty a stravu a práci pro ně uchystal, že přijdou k vám do díla. A proč ty se o ně nestaráš? Já mám svých vlastních pět a nemám jim dát, co jíst. Těch 27 jsem teprve dnes dostal. Tu začal králi celou příhodu vypravovat, kterýž to se tomu náramně podivil a hned poručil, aby 27 šatů a hojnost jídla na vůz se naložilo a do rybářovi chalupy dovezlo. Rybářovi však přikázal, aby k němu syny hned poslal, což onen mile rád přislíbil. Když se hoši oblékli a jídla z královské tabule na stole viděli, zavolali rodinu rybářovu, aby s nimi pojedla. U stolu ptal se rybář, který pak z vás je nejmladší. Já, ozval se ten nejhezčí a největší z nich. Ty jste tedy mě poslal ke králi? Ano, to jsem učinil. Za to budete všichni nejmladšího poslouchat, doložil rybář. A vždy podle slov jeho se řídit? Neboť vidím, že on z vás všech má nejbystřejší rozum. Ten příkaz se bratrům tuze nelíbil, než přece z poslušnosti synovské tatíkovi přislíbili, že vždy nejmladšího poslouchat budou. Na to se rozloučili a do královského zámku odešli. Druhý den vykázal jim král velkou louku, aby ji pokosili seno usušili a dokup urovnali. Hoši vzali kosy a šli. Když sedma dvacet tak hbitých sekáčů seče, jde to rychle od ruky. A proto byla také do večera louka posečena. Aby jim však nějaký škůdce na seno nepřišel, zůstali na louce přes noc a nejmladší poručil, aby jeden z nich hlídal. Ten ale místo hlídání spal a do rána bylo seno po celé louce rozházeno a rozdupáno, že měli celý den co dělat, aby ho opět do kup urovnali. Večer poručil nejmladší, aby čtyři hlídali, ale aby se s paním přemoci nedali, nejbrž dobrý pozor na to měli, kdo jim seno rozhazuje. Než když se blížilo k půlnoci, přišla na ně dřímota a v malém okamžení chrápali jako druzí. Do rána bylo seno opět po celé louce rozcucháno a rozdupáno. Tu se všichni mrzeli na škůdce, který jim tak zbytečnou práci činí. Nejmladší se ale více mrzel na hlídače. A proto, když přišel večer, poslal je všechny spát. Řka, že bude hlídat sám. A také šťastně až do půlnoci od spaní se zdržel. Tu se přihnalo celé stádo vraných konňů, a začalo poseně dupat a na kopitech polouce ho roznášet. Než ale k bratrům doběhl, aby je vzbudil, přitočil se k němu hubený malý běloušek a lidským hlasem k němu promluvil. Vítám tě, Šternberku. Dlouho jsem již na tebe čekal. Jaké jméno mě to dáváš? Jak mě znáš a kdo jsi? Já tvoje jméno dobře znám, a kdo já jsem, to ti povědět nesmím. Chceš-li však mé rady uposlechnout, budu tvým ochráncem. Budeš-li mi dobře radit, proč bych neposlechl? Hleď, tam běhá 26 bujných vraných koní. Já, 27., mezi nimi jsem Bělouš, malý a vyzáblý. Vzbuď bratry své a řekni, ať si každý jednoho koně vezme. Ty si ale ponech mě a neboj se, že budeš ošizen. Když to Běloušek domluvil, vběhl mezi státo. Šternberg, tak ho budeme nyní jmenovat, šel k bratrům, vzbudil je a poručil, aby si každý jednoho koně vybral. Vyzáblého Bělouše nechtěl žádný a on zůstal tedy Šternberkovi. Ráno srovnali seno, a protože usušeno bylo, vrátili se ke králi, koně však před městem uschovali. Král jim dal hojně peněz a prozatím je domů poslal, čemuž oni tu ze rádi nebyli. Za městem sedli zase na koně a jeli k rybáři. Ten se jich zpočátku lekl, když mu ale každý hrst zlatých peněz do klína vysypal, byl spokojen. V noci, když viděli bratři, že Štenberg tvrdě spí, vykradli se všichni ven a tam se umluvili, že mu ujedou, neboť se jim nelíbilo rozkazy nejmladšího bratra déle poslouchat. Jak řekli, tak udělali. Sedli na koně a než slunce vyšlo, byli daleko od chalupy vzdálení. Když se Štenberg probudil, myslel, že jsou bratři již z hůru a koně si chystají. I vyběhl ven, ale Běloušek tam stál sám a sám a bratrů tu nebylo. Kde jsou moji bratři, ptal se Bělouše. Ujeli ti, milí pane, a budou už hezky daleko. O ti falešníci, zvolal Šternberg hněvivě. Nic si z toho nedělej, najes se a pak sedni na mě, však my je dohoníme. Po snídaní rozloučil se Štemberg navždy s dobrým rybářem a sednov na koně pustil se s ním do světa. V jednom velkém lese seděli bratři na trávě a obědvali. Povídajíc se s plným smíchem, co asi bratr řekl, když vstál a herku samotnou tu státi viděl. Najednou zařechtají pasoucí se koně a běží všichni na jedno místo. A koho viděli bratři z té strany přijíždět? vyzábělého bělouška a na něm bratra Štenberka. Plní strachu vyšli proti němu a za odpuštění ho prosili. Čehož, když dosáhli, jeli svorně dále. Již urazili hodný kus cesty. Tu spatřili u stromu přivázaného a hladem zmořeného chrta. Jdi někdo z vás a odvaž toho psa, řekl Štenberg bratrům. I kdo pak by psa odvazoval, nech ho být, kdo šví, proč je uvázán. Skočil tedy Štenberg sám z koně a chrta z pout vysvobodil. Až ti bude nejhůř, vzpomeň si na mě, řekl chrt a v houští zmizel. V duchu podivil se Štenberg k neobyčejnému zvířeti, bratrům ale o tom ani necekl. Zase ujeli hodný kus cesty tu spatřili za nohu uvázaného orla svaho s hlavou svislou a s chlípenými. schlípenými. Jdi někdo z vás a odvaž toho orla, aby hladem nepošel. I co pak je nám do toho dravce? vsi tak dobrý blázen, odvaž si ho sám. A Štenberg skočil dolů a orla odvázal. Až ti bude nejhůře, vzpomeň si na mě, řekl orel, a zmizel v houští. Podívil se Štenberg na dobyčejnému ptáku. Bratrům ale nic neřekl. Když se z lesa dostali, přijeli k rybníku. Tu viděli velikánského kapra, jak sebou v blátě sem tam hází. <coughs> skočil Štenberg z koně, vzal kapra a pustil ho do vody. Až ti bude nejhůře, vzpomeň si na mě, zašeptal kapr a by tě To jsou divná zvířátka, pomyslel si Štenberg. Zase jeli dále, až přijeli k velikému městu, kde slyšeli, že král proti nepříteli potáhne. Tomu bude 27 tak statných vojáků vítaná pomoc, řekl Štenberg k bratrům. A proto bych myslel, abychom se dali u něho ohlásit. Bratrům se rada líbila a uposlechnu vše, jeli za bratrem do zámku a u krále se ohlásit dali. Jakmile král tu řadu mladých, jako jedle urostlých hochů, přehlídl, s radostí je do služby přijal. Štenberg se mu ale nejvíc zalíbil a proto ho i hned důstojníkem jmenoval. Bratry to tu zemrzelo. Ale co měli Štenberkovi říci, když viděli, že on se k té důstojnosti nijak nenabízel? I umluvili se tedy, že se králi pomstí. Druhý den táhli do pole. Když přišlo k bitvě, vyhrávala nejvíce strana, kde Štenberg na svém běloušku bojoval. Kde bratři stáli, tam se prohrávalo. Král, spozorovav jejich nedbalost, Přihnal se k Štenberkovi a vedl stížnost. Předobře znal ten bratry své, aby si příčinu nebyl vysvětlil. A proto králi odpověděl. Milostivý pane, kdyby oni byli důstojníky jako já, jistě by z lepší chutí bojovali. Myslíš opravdu, jak pravíš? Jen to učiňte a seznáte, že jsem pravdu mluvil. Král odejel k bratrům Štenberkovým a řekl jim, že je udělá všecky důstojníky, jestli budou udatně bojovat. Ta slova jim dodala chuti a oni vyhrávali tak, že se jejich přičinením válka šťastně skončila. I děkoval král Štenberkovi a chtěl jeho u dvora zadržeti, udělal ho nejvyšším dvořenínem a také bratry, Naprostu Štenberkovu k důstojnostem povýšil. Než to přece mnoho platno nebylo. Oni mu štěstí jeho záviděli a jenom na příležitost čekali, jak by se ho zprostiti mohli. Ta se jim záhy vyskytla. Král měl překrásnou obrazárnu, kterou bratři dosud neviděli. Poprosil tedy štenberg krále, aby jim ji okázal což ten milé rád učinil. Mezi obrazy byl také jeden, představující panu, co anděl krásnou. I ptal se Štenberg krále, čí to obraz je. To je dcera jednoho mocného krále. Já si ji chtěl vzít za manželku, avšak před svatbou se ztratila a žádný neví, kam se podělá. Ačkoliv jsem hory doly sliboval tomu, kdo by ji našel, ale každý s nepořízenou se navrátil. Kdyby se o to Stenberg pokusil, jistě by ji našel, řekl jeden z bratrů a druzí mu přisvědčili. Půl živobytí dal bych za to, kdybych se o nevěstě dozvěděl, ale proto bych šternberka přece jen nerad ztratil milostivý králi. A je tvá nevěsta třeba kraj světa, zde máš mou ruku, že ti ji přivedu naspět. A byť by to můj život stálo. Tak řekl Štenberg králi, nechtě se nechat před bratry zahanbit. Ač věděl, jak při tom návrhu srdce jejich cítilo. Král vzdoroval, ale naděje, že krásnou panu opět spatří, Přemohla náklonost i přátelství a on svolil k odjezdu Štenberkovu. Dříve však, než se Štenberg na cestu přichystal, šel se poradit se svým nejlepším přítelem a rádcem, s vyzáblým bělouškem, který, ač stál v krásné stáji a jídla od stolu pána svého dostával, přece nebyl o nic tlustší než dříve. Milý pane, řekl Bělouš, když mu Štenberg důvěrně se svěřil, mnoho si naložil na svá ramena. Než neboj se ničeho, pomocí mou všecko vykonáš, a ti bezbožní bratři trestu neujdou. Dříve však dej udělat zlatý pantoflíček a ten vezmi sebou. Na cestě ti povím, kde princezna bydlí. Když si Štenberg zlatý pantoflíček zaopatřil, dostal od krále peníze a vydal se s Běloušem na cestu. Věda, že ten nejlépe uhodne, kam se obrátit má, nechal ho jít podle libosti. Kolik dní jezdili křížem krážem přes hory a doly, až přijeli k jednomu velkému neprůhlednému jezeru. Tam se Běloušek zastavil. Nyní sles, řekl Štenberkovi, a čekej, princezna se bude po jezeru projíždět a když tu člověka uvidí, popluje až sem. bude se tě ptát, co zde hledáš, řekni, že jsi kupec z cizích zemí a že vezeš všelijaké drahé klenoty. Mezi jiným, že máš také zlatý pantoflíček. Ona ho bude chtít vidět, ty jí ho ukaž a když si ho bude oblibovat, uchopí v náruč, sedni na mě a já vás unesu. Štenberg posadil se na břeh, a bělouž se spovzdálí pásl. Za malou chvíli viděl loďku po jezeru Plouti. V několika minutách přirazila k samému břehu a na pokraj vyskočila krásná pana, v níž Sternberg v prvním okamžení tu krásnou andělskou tvář poznal, již to byl v královské obrazárně spatřil. Vstal hned a přistoupil k ní. Co tu v té pustině hledáš, člověče? stala se ho líbým hlasem. Jsem kupec z cizích zemí a cestuji už dlouhý čas po světě. Dnes jsem se svým bělouškem zbloudil z cesty. A když jsem přijel až sem, chtěl jsem trochu odpočinout. A co to máš v tom uzlíku? Drahé klenoty, krásná pano, mezi jiným ale nade všecko krásně pracovaný zlatý pantoflíček. Nemohl bys mi ho ukázat? milé rád, mám však jen jeden. Já potřebuji jen jeden, protože jsem jeden ztratila, jen jestli ho obuji. Můžeš si ho přiměřit, krásná paní, řekl Štenberg a vinda v skříň s pantoflíčkem podalí princezně. Co si ho obouvala, přišoural se běloušek blíže a Štenberg vzav náhle princeznu kolem těla, posadil ji na něj. Bez pobodnutí ujížděl s nimi běloušek, jako by prášil. Princezna se nezlobila, že jí hezký kupec unáší. Ale čarodějnice, u které zavřena byla a která to viděla, ta zuřila a všecky hruzy za nimi posílala. Uleknutá princezna obejmula pevně Štenberka a tvář na jeho prsou schovala, když najednou před nimi modré blesky křížem šlehati začaly Hromem roztříštěné stromy padaly a ukrutní netvoři ze všech stran hlavy vystrkovali a je pronásledovali. Ale Štenberg se nebál. Těsně přivinul k srdci drahou svou kořist a důvěřoval ve svého přítele. A Běloušek ho neošidil. Skrze všecky hrůzy je šťastně přenesl a teprve daleko za čarodějným lesem si odpočinul. Na cestě k domovu povídal Štenberg princezně Velence, od koho byl pro ní poslán a kam ji veze. Velenka neřekla nic. V srdci jí to ale hnětlo, neboť bývalého ženicha v přílišné lásce neměla. Tím více ale Štenberka si zamilovala. Když přijeli do královského města, byli od krále s velkou slávou a radostí přijati. Od té chvíle byl Štenberk jeho nejlepší přítel a spoluvládce. To bylo bratrům tuze proti mysli. Ti ve dne v noci vymýšleli, jak by se mu pomstili, avšak to nijak nešlo. Jednou vejde král se Štenberkem do velenčiných pokojů, v kterých co nastávající královna bydlela. Smutně seděla ta u okna a zpívala. Král, usednu v kní, ptal se po chvilce, kdy se bude jejich svatba slavit. Štenberka u levého boku bodlo, s úzkostí čekal na odpověď. Já nemohu dříve svatbu slavit, dokud z zde truhlu se svatebním šatem míti nebudu. A ta je třista mil dále, než jsem ne já byla, u jedné čarodějnice schována. Bolestně hleděl král na Štenberka, jako by jej o pomoc prosil a ten pohledu rozuměl. Já půjdu pro truhlu, paní moje, řekl k velence přistoupiv. Ne, ne, králi, neposílej Štenberka, on zahyne, prosila princezna. Ale co záleželo králi na tom, že příteli nebezpečenství života hrozí, Vždyť mu to všecko zlatem a slávou chtěl odplatit. Vesel, že velence něčím posloužití může, běžel Štenberg k Bělouškovi a ptal se o radu. Budeš-li moudrý a opatrný, řekl Bělouš, šťastně všecko vykonáš. Jen se brzo chystej na cestu a pojedem. Štenberg si nabral peněz. A rozloučiv se s králem a s krásnou velenkou opustil město ještě toho dne. Dlouho jeli, než 300 mil ujeli. Konečně zůstal bělouž nedaleko jednoho černého zámku státi a řekl Štenberkovi: Zde je ten zámek, kde ta čarodějnice zůstává, která truhlu princezninu chová. Jdi tam a požádej ji, jí, ať ji vydá. Ona to nebude chtít učinit dokud na třech koních nepojezdíš. Ti tři koně budou její dcery. Nic se neboj a buď opatrný. Až toho třetího k ní přivedeš, uvidíš, že má v ruce proutek, kterým tě bude chtít švihnout, to ale nedopust. Hbitě se uhni, proutek jí odejmi a rychleji švihni. Pak uchop truhlu a pospěš ke mně. Potěšen slovy zkušeného rádce, šel Štenberg do zámku. Když na vrata zaklepal, otevřela stará baba vrata a ptala se, co tam chce. Princezna Velenka, nevěsta mého krále, má zde truhlu se svatebním rouchem a posílá mě pro ní, odpověděl Štenberg. To je pravda, že tu má truhlu, však ti dříve nevydám, dokud na třech koních nepojedeš jen přines dříve truhlu a pak přiveď ty koně. Za malou chvíli přinesla čarodějnice na dvůr ozdobnou truhlici a pak se štrachala do stáje. První kůň byl ryzák. Když na něj Štenberg sedl, začal až hrůza vyhazovat a kopat. Štenberg ho ale dobře sebral a nedal se zhodit, ani když s ním ze zámku vyletěl a popoli jako zběsilý se vstekal náhle však pod ním ryzák mizí a v podobě zajíce přes hony utíká. Kéž tu mám chrta, zavzdychne uleknutý jezdec a sotva to slovo z úst vypustí, žene se za běhounem chrt rychlý jako vítr, lapne ho za hřbet a zpátky s ním utíkaje, položí ho Štenberkovi k nohám řka. Tomáš za to, že jsi mě v lese odvázal. Na to zmizí. Štenberg popadl pod měšilého ryzáka za slechy a donesl ho škaredé babě naspět. Ta celá rozlobená šla do stáje a vyvedla hnědého. Dělal-li první zle, dělal druhý ještě hůř. Štenberg byl ale již chytřejší. Když se kůň s ním po poli prohnal a najednou pod ním zmizel a v podobě krkavce do povětří se vznesl, Pomyslel rychle na orla. V tom okamžení žene se hejno orlů jako mračno za krkavcem. Největší z nich, popadne ho do drápu a donese ho Štenberkoviřka. Tomáš za to, že jsi mě v lese odvázal. Na to zmizel. Baba mohla vstekem puknout, když jí Štenberg krkavce pod nohy hodil. I běží a přivede vraného. To byl ten nejhorší. Jako zlá saň vyletěl se Štenberkem ze zámku, soptil a zuřil, hrabal a kopal, až hroudy na tři sáhy lítali a konečně u blízkého rybníka do vody skočil. Štenberg vzpomněl si na rybu a v malé chvíli vyplul kapr a vyhodil v rybu proměněného vraníka řka. To Tomáš za to, že jsi mě nenechal zahynout. Štenberg vzal rybu a vrátil se k babě. S jiskřícíma očima vyběhla mu vstříc a pravila. Pusti rybu a vezmi si truhlu. Štenberg zahlídl ale proutek, který čarodějnice zastrkovala. Jak se zhýbá, aby truhlici zdvihl. Chce baba přiskočit a proutkem ho šlehnout. On se ale rychle uhne a proutek jí vytrhnuv, notně ji šlehne. Baba skameněla. Štenberg ale proutek schoval a popadnu v truhlu běžel k Bělouškovi, který již uvrat čekal a pána radostně přivítal. Oba se šťastně beze vší nehody v domů dostali. – Milý Štenberku, řekla Velenka, když jí truhlici dával. – Co mi je truhlice platná, když k ní nemám klíč? – A kde je ten klíč? – ptal se král, novou překážkou celý rozmrzen. Ten klíč je ještě 300 mil dále v jednom zámku. Král se bál Štenberkovi to říci. Ten se ale sám nabídl, že pro klíček pojede. Z čehož se král a ještě více bratři nemálo radovali. Zase šel Štenberg k Bělouši na radu. Milý pane, jen se uchystej, já tě tam donesu. Proutek ale doma nezapomeň. Druhý den, když si Štenberg trochu odpočinul, sedl na milého Bělouše a jel pro klíč. Zase přišli, když 300 mil ujeli k jednomu hradu. U vrat spatříš čtyři spící lvy. Postav se hezky šikovně, aby si je všecky čtyři jedním rázem přes oči proutkem šlehnul. Oni z kamení a ty můžeš směle dovnitř vejít. Vprostřed dvora spatříš jen jediného lva. Ale ten je silnější než ti první čtyři ve spolek. Ten má klíč od té truhlice v tlamě. On bude také spát. Přitoč se zvolna a proutkem přes oči ho šlehni. Když zkamení, vezmi klíč z tlamy a přijď ke mně. Dej ale pozor, ať se žádný neprobudí, sice je po tobě veta. Štenberg vzal proutek a šel. Když přišel k vratům, spatřil tam čtyři ukrutné spící lvy, kteří jednou ranou skamenili. Potom šel Sternberg do dvora. V prostředku ležel veliký lev, jemuž s tlamy zlatý klíček čouhal. On si ho z lehoučka obešel a náhle přes ho oči ho mrštil. Lev skamenil a klíč mu s tlamy vypadl. Štenberg ho zdvihl a pospíšil k Běloušovi měl ale také čas. Neboť se strhla ukrutná bouře a blesky mu okolo očí šlehaly jako ohnivé šipky. Bělo už uháněl a brzo byli za čarodějnou hranicí, kde se ničeho více obávat nemuseli. Za několik dní přijeli domů. Když Štenberg velence klíč odevzdával, vzala ho a poručila mu, aby s králem za ní kráčel. Když vyšla do pokoje, kde truhlice stála, otevřela ji zlatým klíčkem, ale na místo šatu vytáhla z ní široký meč. Nyní klekněte, pravila k úžasným mužům. Já vám oběma hlavy setnu. Který je krve šlechetné, ten zas obživne a toho si vezmu. Štenberg neměl co ztratit a proto také bez rozmýšlení před velenkou klekl. Král ale s velkou nechutí na kolena klesal a jen smělá důvěra v šlechetnou krev jeho byla sto, aby ho k tomu pohnula. Avšak nastojte, co se stalo. Štenberg obživl a král zůstal mrtvý. Za chvíli vedla Velenka Štenberka z pokoje ven a tam ho lidu, co svého manžela a nastávajícího krále, prohlásila. V celé zemi bylo jen 26 srdcí, která se neradovala. A to byli bratři Štenberkovi. Nesmírná zášť proti šťastnému bratru se v nich uhnízdila i přísahali mezi sebou, že pokoje nedají, dokud bratra nezničí. Aby ho zabili, k tomu neměli dost srdce. Brzy se ale našlo, co si žádali. Slyšeli totiž, že několik hodin cesty čarodějná baba zůstává. K té došli a o pomocí žádali. Mnoho peněz jí nabízejíce. Ta se nenechala dlouho prosit a pomoc svou jim přislíbila. Nedlouho na to vylákali bratři Štenberka na lov. Škoda, že tentokrát bělouška doma nechal, neboť jej nerad zbytečně unavoval. Ano, pro samé spěchání ani se s ním nerozloučil, což vždycky jindy dělával. Chyběl velice. Večer přišli lovci, jak se zdálo těžce zarmoucení na zpátek. Štenberg mezi nimi nebyl. Ztratil se. Tak boha prázdní bratři královně vypravovali. A ač ho skoro celičký den hledali, přece prý po něm stopy na lésti nemohli. Tu bylo nášku a pláče ode všech dvořenínů. Největší ale hoře měla velenka. Ta rozeslala posly na všechny strany, aby se pomiláčkovi poptávali a jej hledali, ale všichni se vrátili s nepořízenou. Bratři mysleli, když Štenberka odstraní, že budou moci dělat, co se jim uráčí, ale v tom se zmílili. Velenka, nenávidíc je, pražádné moci jim nenechala. Jednoho dne vyjde na dvůr celá zarmoucená a tu vidí Bělouška a jednoho z bratrů, který poroučí, aby tu herku ze zámku vyhnali, že plodí vstájí jenom o studu. Ač Velenka nevěděla, jak mnoho dobrého Bělouš Štenberkovi prokázal, Měla ho již proto ráda, že Miláčka stolika nebezpečenství šťastně odnesl. ná pokárala bratra za ten nevlídný rozkaz a sluhovi poručila, aby Bělouše zpátky dostáje odvedl. Potom se vrátivši do zámku, nabrala sladkých pamlsků, šla do konírny a položila je Bělouši do čistého žlabu. Ale koník nežrál. Smutně se na Velenku ohlídl a pravil. Děkuji ti, paní moje, že jsi mě nedala ze zámku vyhnat. Dlouho jsem na tebe čekal, ale ty jsi nepřišla a v zármutku na mě jsi zapomněla. Mám ti mnoho co říci. Velenka se trochu podivila, když k ní Bělouš promluvil. V okamžení se ale spamatovala a řekla. Ovšem, milý Běloušku, že jsem dlouho již u tebe nebyla, ale vždyť víš, že od té nešťastné chvíle, co se Štenberg ztratil, zármutkem ani nevím, co dělám. Věřím ti, milá paní, věřím. Mně se také stýská a proto jsem po tobě toužil, abych pro něho jeti mohl. Co pravíš? Pro něho jeti? Ty víš, kde je? O, pojď rychle a dones mě k němu. Upokoj se. A sečkej až do noci. Ve dne by nás bratři jeho viděli a stíhající nás mohli by všecko pokazit. Až se setmí, přikaž služkám, aby žádnému nezjevili, že doma nejsi. Pak přijď sem a pojedeme. Potěšena vyšla velenka ze stáje, aby se k večerní jízdě přichystala. Jakmile noc černé Rouchol rozestřela, poručila věrným služkám, aby ji každému zapřeli a pospíšila k Bělouškovi. Tiše ho vyvedla ze zámku, sedla na něj a již v jednom letu tmavou nocí uhánili. Když svítalo, byli u jednoho lesa, kde se Bělouš zastavil a Velence pravil. Co tě v tom lese nejvíce potěší, to si vezmi. Donoci tě donesu k jedné studánce, tam slezeš, půjdeš k ní a to, co si z lesa vezmeš, třikrát té vodou postříkneš. Nech ti vidíš cokoliv, na nic se neohlížej a předtím i potom ani jediného slova z úst nevypouštěj. Potom přijď ke mně a ujedeme. Když velenka do lesa vešla, a pod stromem odpočívala, zaslechla nad sebou smutný, ale velmi lahodný zpěv. Hluboko do srdce loudily se touhy plné zvuky a bylo jí, jako by slyšela sladký hlas Štenberkův. Potěšena ohlíží se po pěvci a spatří nad sebou slavíka, který byl tak krotký, že se dal lehce chytit a přítulně ruku Velenčinu zobaje takřka za to děkoval. Pamětlivá slov Bělouškových vzala ho Velenka sebou. Jeli až do podzdní noci, než k studánce přijeli. Najednou zůstal Bělouš stát. Velenka slezla, šla asi sto kroků a přišla k malé studánce. Bylo jasno jako vedne. Jak ale do vody sáhne a Slavíka poprvé postříkne, začne blízkat a hřmít, a vychr divoce burácet. Ona si však z toho nic nedělá a směle po druhé do vody sáhne. Tu se na ní ze studánky šklebí ukrutná dračí, tlama a oheň plivá. Bezbázně Helenka ale vodu po třetí nabere a Slavíka jí postříkne. Náhle se vyjasní. Slavík zmizí a před ní stojí Štenberg. Málem by byla radostí vykřikla, ale vzpomenuši na slova Bělouškova, položí prst na ústa, vezme Štenberka za ruku a mlčky bez ohlídnutí pospíchá s ním k něžnému koníku. Vpravo vlevo pronásledovali je oškliví netvoři, ale blažení manželé toho nedbajíce, sedli na bělouše, který s nimi druhého dne šťastně do království se navrátil. Bezbožní bratři se zatím ovšem dozvěděli, že však snadno soudit mohli, jak se jim povede. Měli za to, že bude nejlépe, když se s Vaňkem poradí. Dříve ještě, než se král Štenberg do svého zámku vrátil, byli všichni za horami. I tázal se Bělouše, zdali by je dohonil. A když ten přisvědčil, vzal svůj čarodějný proutek sedl opět na koně a za uprchlými se pustil. Zastihl je na jedné louce, kde umdlení kolem velkého ohně seděli. Když je třikrát objel, vzal proutek a každého jím švihnul. A v okamžení sedělo tu 620 kamenných soch. Čarodějní proutek hodil pak do praskajícího ohně a v tu chvíli vyrostla z něho vysoká skála, a přikryla nevděčné bratry. Když se naspátek vracel a ke královské rezidenci přibližoval, pravil k němu Bělouš. Nyní sles, milý Štenberku, a učiň, oč tě žádat budu. Ty jsi můj dobrodinec a proto milé rád žádost tvou vyplním. Od té chvíle nebudeš mě více potřebovat, Vezmi tedy meč svůj a za všecka dobrodiní, co jsem ti prokázal, utní mi hlavu. Jak můžeš něco tak ukrutného ode mě žádat? Jestli mi to neuděláš, musím se opět sto let trápit, nežli nového vysvoboditele najdu. I vzal tedy Štenberg svůj meč a s pláčem Bělouškovi hlavu stěl. Z mrtvého těla vyletěla bílá holubička, třikrát nad hlavou štenberkovou křídly zatřepetala a do modré oblohy se vznesla. Smuten kráčel domů. Radostné jásání lidu a laskavé obětí drahé milenky vyjasnilo ale brzy smutnou jeho tvář. On panoval dlouhá léta moudře a spravedlivě, ode všech jí samilován. A když co starý dědeček vnoučátka na kolenou houpal, tu jim nejraději povídával o upřímném Bělouškovi. Dobrou noc a sladké sny.